Borgaš, Ruprecht a Gard každý prošli svou těžkou osobní zkouškou. A zatímco Kirael na pozadí událostí rozhoduje, zda zachrání Sargase, Evistriu nebo Artemiana s Elou, tak naše tři postavy se vrací zpátky do hlavního sálu. Sledujete 9. kapitolu kampaně Dvě přání. Poprvé zpravidly dračí hlídky. Potom všem, co se vám stalo, každému zvlášť, tak ve stejný okamžik vystupujete ze svých sloupů tak, jak jste do nich vstoupili, jenom se s vámi otočí svět a vy opět vidíte tu síň před sebou s jedním jediným rozdílem. Ty krystaly, které jste si odnášeli, v rukou nemáte. Místo toho je vidíte ve dveřích, tam, kde byly ty prohlubně, jsou tam zasazené a Kirael s Evistrií jsou pryč. Rozhlednu se po místnosti. Jinak se nic nezměnilo. Máte stále pod sebou svoje chodníčky? Chlapi! Jste tu? Já nereaguju vůbec. Povojdu si kousek po tu chodníčku a koukám se k těm ostatním pilířům, jestli tam někdo stojí. Já pomalu asi půjdu na ten koberec doprostřed. Vidíš Garta, jak se přesouvá na koberec, vidíš Borgaše, jak spíš asi klopítá zpátky a nereaguje na tebe. Hejda, já vás tak rád vidím, chlapi. Jste celý. To je super. OK, chápu, ty nejseš kontaktní trpaslík, ale stejně tě rád vidím. Stejně tě rád vidím, kamaráde. Hej, Damane, hoši, vy vypadáte. Jsi nějaký nadšený. Jsem hrozně rád, že jsem se s náma dostal. Pak to bylo... Bylo to příšerný. Málo jsem tam zůstal. Musím se přiznat, že fakt málem jo. Ale o to jsem radši, že jsem se dostal ven. Fakt jsem si spoustu věcí tam uvědomil, bylo to... No... Bylo to hrozně moc silný. Jasně, jakým způsobem zbrchávám z toho, z té letargie, která někdy přišla, s námi jakby normální. V tom smyslu, že logicky chápu, co se asi stalo. Mm-hmm. Jasně, hele, Borgaš na pohled začíná postupně tak nějak se oklepávat. Asi po trpaslicku možná se třeba občas hodí hlavou, nebo něco takového. Jo, prostě. A vy jste to tam asi měli taky dost těžký, co? Jsi si uvědomil. Spoustu věcí. Za prvý, to, že prachy nestojí za dobrý kamarády. Že dobrý kamarád je cennější než všechny prachy světa. Než nejlepší loď, než nejkrásnější první důstojník. Než zlato, stříbro, diamanty, prostě. Nestojí za to nic, aby člověk ztratil dobrýho kamaráda. To jsi teď uvědomil v tom slovu. Jo? Samotného mě to překvapilo, ale je to tak. Fakt to tak je. A není to chyba toho sloupu? Jakože bych byl ve špatným sloupu. No jakože to, jako to nemůže za to někdo jiný nebo tak. Co? Ne, jakože jsem si to tam uvědomil? Mhm. No. Ne, já myslím jako to, jakože to tady říkáš, jako jsi si jistý, že to myslíš vážně, protože... Jo, věř mi, že jsem měl rozhodně jako velký důvod se na to vykašlat a vzít si ty kopce a hromady peněz, ale řekl jsem ne. Ale řekl jsem ne a fakt jsem to jako zahodil a říkal jsem si, ne, hele, dobrý kamoš,
nejdůležitější. Hodně, myslím, že hodně mě jako v tomhle tomu posunula i Artemianova oběť, že on přece jako udělal spoustu věcí pro nás, udělal spoustu věcí i pro mě a vlastně se ve výsledku obětoval pro nás všechny. A to nikdo za prachy neudělá. Nikdo, ani jeden člověk na celém světě to prostě neudělá za prachy. Prostě neudělá. A to mě prostě, v ten okamžik mi to cvaklo. Že ty prachy vlastně jsou jako zbyteční. Že prostě ti nekoupí jako oddanost dobrýho přítele. Prostě ne. A v ten okamžik jako pokud si za ně nekoupíš cokoliv, tak nemají cenu. Je trochu škoda. No. Že jsi to uvědomil. Proč? Tady ten Artemian není. Taky mě to mrzí. Rád bych mu to řekl. Ale pokud to, co říkáš teď tady nám, je pravda? Je to tak, fakt. To cítím tady. A dokážeš mi to, protože tomu teď úplně nevěřím? Tak se s tebou rád budu plavit, kam budeš jít. Hele, Burgeshi, to chápu. A ty jsi zrovna jeden z těch lidí, kterým to fakt moc chci ze srdce dokázat. Protože, jasně, vím, že pochybuješ. A hele, vím, že k tomu máš spoustu důvodů. Jo, bylo by to pro mě těžký přiznat, ale jo, já se občas chovám jako strašný kretén. Často. Hodně často. Ale chci to napravit, chci prostě fakt ti dokázat, že ty máš to vidět. Nedokážu to mě. To, co jsi tady teďka řekl, dokazuju těm všem přátelům a všude kolem, kde budem chodit, kde budem pomáhat, dokazuju to tam. Víš, já jako... Já tě rád budu doprovázet. Dobrých kamarádů vlastně jako nemám. To je dobře, že si to uvědomím. A o to jste pro mě cennější, chlapi. Proto jsem tak rád, že vás tu vidím, že jste to zvládli. Tak zvládli. Bylo to. Budu se těšit na další, pokud se téma dostaneme někde. Na to, abys mi dokázal, nebo abys mi opravdu ukázal to, co tady mluvíš, a my společně budeme pomáhat nezištně těm, co to potřebujou. Úplně nezištně. Úplně nezištně. Úplně nezištně. Hele, dobře, pojď, dáme si na to. Úplně nezištně. Teď ti to trochu zase nevěřím, ale jo. Úplně nezištně, dáme to úplně načisto. Ale aspoň nějaký jídlo třeba. Dobře, bude to. Za jídlo a tak určitě může. OK. Jo, jsem rád, že jsi prodřel ohledně tohoto. Určitě to obohatí. Zjistit, co je přátelství zač, je dobrý. Já musel svého přítele dvakrát bodnout do srdce. U všech morských panen, teď to je strašný! Nebylo to jednoduchý. Co to je za boha, který tě staví před takový věci? Teď to je příšerný. Stále jste si zajímavé věci. Opřel se tam o ty hodiny a tam zrovním. V tuhle zhruba podobnou chvíli, kdy se tohle stane, tak od vchodu toho druhého naproti, odkud jste přišli, tak zaslechnete zvuky a uvidíte světla po chodí. Hej, chlapi. Kdo jsi? Já teďka nereaguju. Já super normálně. Hledám nějakou zbraň. Co se tam válej ty tvoje vidle. Ty vole, jasně, nemusím vedle. To je lepší, ale dobrá. Tak se zkusíme bránit, co? Jo. A po chvíli později do místnosti vchází 8-9 postav. Jsou to lidi, kteří ty pokud dáš svůj trochu pozor vůbec. Dobrá, vchází dovnitř 9 postav. Mezi sebou vláčejí jednu. Je to ta stará žena, která vykládá s tou Sargasovou vůli. Patrně ji donutili k tomu, aby je sem dovedla. Vidíte, že jsou ozbrojený, mají lehký kuše, mají po rukách krátký meče a kýky. Jsou to ti z té vesnice? Ne, vůbec. Vypadá to na lidi, kteří pochází z vaší domoviny.
Oni se skáčou do té místnosti s tou ženou, kterou mezi sebou táhnou, a začnou se rozkoukávat. Zatím si vás nevšimli, ale ten vůdčí tak nakonec projde a zaregistruje vás. Ale, jestli pak to nejsou... Momentík. Borgaš. A... Hele chlapče, ty vypadáš na Artemiana. Jo, tak jsem to trefil. Ty hnilovo, neber si jeho jméno do úst. A, takže někdo jiný. A ty jsi kdo? Mé jméno je Felmir, říkají mi rozsévač. Znáš ho, je to pounipilce. Posílá mě Defilus, abych našel Garta, kde pak ho máte? Jak uslyším to jméno, tak se vykloním zpoza těch hodin a okamžitě po něm střílim. OK. Tak v tom případě máš útok. V tom nultým kole můžeme si zapsat první a drož? Ale přicházím. Vypadá to, že jo. Dá se to počítat jako přepadení? Rozhodně dá. Jako to jméno bylo jediné, co mě vytrhlo z té letargie, když jsem slyšel Defilus a před chvílí jsem ho měl přímo na očích. Já poberu. Takže mám rudo. A mimochodem, ačkoliv máš rudo, tak si velice dobře pamatuješ, že to je mák. No, taky jdu po něm. V pořádku. Tak, takže doufám, že aspoň to bude mít. 15 plus 1. 15? No, tak to si řekl bych až i trefil. A máš plus 1. Plus 1. Každopádně, ty se vykloníš, okamžitě po něm vypálíš prostě, bez rozmyslu, tím směrem, a ještě naprosto absolutně přesně. Vidíš, že on v poslední okamžik tak rychle mávne rukou, řekne pár slov, který si tak nějak vybavujete, že i Artemian občas tak nějak jako pronesl. A vlastně těsně před ním se objeví takový maličký kokon, skrz který to stejně proletí, nestih to asi úplně rychle, ta střela ale zpomalí a vezme ho na mé do ramene, ho to hodí do strany, ho upadne a začne se schovávat za svoje lidi, ty samozřejmě vybíhají dopředu. Mm-hmm. Tak, tuhle chvíli si asi budeme teda muset vidět insky, co tak děje. To je vlastně 6 plus obratnost, že? To bylo zase 6. Jasně? 6. Já mám 5. Gard. Já mám 3. 5. Gard. 3. A ty seš žmé ruky. 3. Ano. Já jsem se na chvilku, že seš Artem, já na to bylo hloupý si to myslet. Nic. Každopádně, když se tohle stane, tak ten týpek se okamžitě schová za svoje lidi, respektive začne se tam plazit. Tak křičí. Tohle nemusíme dělat, tenhle boj, my chceme jenom jedno, tak zastavte! Já ještě v rámci té iniciativy. Jasně, a pak to natahuji, že můžete. Jasně, využiju rychlý úder, což je vlastně, že spálím jeden adrenalin, mám plus 5 k iniciativě. OK. Takže ho takhle jako spálím. Máš na jedno kolo? Jo. Dobře. Jo. Ale tak tím pádem ve chvíli, kdy on takhle křičí, on se teda, jak říkám, stav, a budeš reagovat stejně. Oni teda ty lidi jdou před ně, on jde za ně a křičí: zastavte ten boj, můžeme si dřív promluvit, si něco jiného. A v tu chvíli teda reaguješ i ty. Jasně. Jsi na druhé straně místnosti. Jo. Dobře. Na té straně místnosti tam jsou pořád ty zbraně, že? Ne, ty jsou po stranách. Po stranách, ale jakože zahrnuje, že tam jako jsou, nezmizely třeba. Hele, nezmizely, ale jak si už předtím koukal, máš pocit, že ne všechny z nich byly reální. Jasně. Jsi si 100% jistý tím štítem. Jasně. Ale úplně nevíš ten zbytek. Běžím na druhou stranu. Mhm. Jo, běžím, hodím prostě vyloženě jako sprint, chci úplně prostě co nejrychlejší a doběhnout k té druhé straně. Na jedné straně byl štít a chci k té druhé straně. Jasně, tam jsou další nějaký věci. A prostě jako šáhnu prostě jako, že to vemu zleva doprava, mm-hmm. A co první, na co narazím, bylo, že jako, co je jako reální, tak to prostě jako chytnu. Dobře, tak to je celá akce teda. Jasně. Ty tam vlastně dobíháš, a ti řeknu až potom, co se stalo. Jasně. Nicméně, jak běžíš, tak se pod tvýma chodidlama objevují černý stopičky a vidíš, že ty hodiny se zase aktivovaly, začínají se sypat. A ty teda dobíháš k těm zbraním. Mm-hmm. Gard. Přebiju. Mm-hmm. Když mě chceš, tak si pro mě pojď! Střílet zatím nebudeš? Budu. Hnedka na prvního. Pokud
bych ještě měl nějakou možnost třeba mezi nima? Hele, nevidíš tam, ale oni zatím zastavili. Ale to, že budeš střílet do jakoby, oni zatím stojí a čekají, co se tady bude dít. Tak dobře, tak trefím kohokoliv jiného. Tak, v tom případě střílej. Je mi to úplně jako... Je mi to úplně jasný. Kdo je na mužce? 12 plus 1. 13? Wow. Hele, ten člověk teda se může bránit. A je to evidentně to jediný, co ho zachránil. Ty mu tam prostě pošleš další. To je zrovna týpek, co drží krátký meč a v druhé ruce díku. Možná ho trošku i poznáváš, těžko říct. Každopádně on teda ve chvíli, kdy vidí, že zase vykukuješ, tak okamžitě se snaží skrčit. Což seš připravený, takže jsi mu tam poslal trošku níž, protože ho znáš. A letí mu, on jak sklání tu hlavu, tak se mu to zabodne takhle kousek k srdci. Evidentně tam prorazí nějaký žebro. On odekne, začne kašlat krev a jde na záda. Zatím teda vypadá, že žije, což je zvláštní. Nicméně sedí a nevypadá to, že by chtěl úplně vstávat zrovna v tuhle chvíli. Další! Tak. Borgaš. Já? Ano. Stojíš? Já jak daleko jsem od Garta? Od Garta je to celý chodníček, já jsem původně říkal, že to má jakých kolik? 25 metrů, že jo, třeba, takže no 20. Tak já jako okamžitě to akci budu mluvit a v dlouhé akci vlastně nepoběžím, ale půjdu směrem jak k ním, ale se kdy budu táhnout po té podlaze. Jasně. Jestli víš, co myslím. Rozumím, přesně. A budu mluvit teda na Garta, zády to jedno. Okamžitě přestaň střílet. A půjdu prostě takto, kdy budu předu. A ty hodiny se začínají teda sypat samozřejmě. Ty teda hrajou oni? Oni ve chvíli tam ten dostane tu šipku, tak vybíhají samozřejmě k těm hodinám. Ve chvíli ty promluvíš, tak ten co byl střelený vzadu, vlastně ten asi víte, tak řekne ZASTAVTE ještě! Teď záleží teda, co budeš dělat ty, protože on evidentně útočit nechce. Ty seš u těch zbraní tam promáhneš, není tam nic, co by bylo reálného. A ty teď, asi to teď záleží na tobě, protože vidíš, že oni sice zpomalej, protože za poslechy, ačkoliv si trefil dva z nich, a začneš se jako rozestupovat kolem těch tvých hodin. Kde teda seš teď a sedíš. A on teda zakřičil, ještě neutočte! Čeká se na tebe. A můžu, teda vidět. Můžu použít to, co jsem řekl, jak kdyby takové ne zastrašování, ale ovlivnění? No, hele, asi mu to můžeš říct, jak chceš. No to, co jsem řekl, ale jestli se na to mám hodit na třeba nějaká vůle. Záleží, jestli to kam potřebuje. Jako, já nevím, no. Jako já v tuhle chvíli jsem docela mentálně rozložený a úplně na jiné vlně. Takže jako ne, že bych tě nechtěl registrovat, ale spíš prostě úplně jsem přepnutý. A kromě toho, že jsem slyšel to jméno, tak registruji jenom to, že je tam po kom střílet a prostě to tam chci poslat po každým. Jenom si všímáš, že tě teda začne obstupovat a pokud Borgaš se nerozběhne, tak jsi v hajzlu docela. To tak jako si uvědomuješ a teď je teda na tobě. Můžeš vystřelit samozřejmě, oni opravdu zpomalili, ale vypadají to, že mají už taky nabitý kuše a že teda jsou připraveni něco dělat, ale zatím stojí. Je to na tobě. Asi teď evidentně. Navíc jsi na tom. Takže mají nabitý kuše, jo? Kolik z nich na mě může střílet? Hele, zůstalo jich tam 7, 6 vlastně. 3 z nich mají teď nabito a 3 z nich se blíží prostě s těma kuličkama. A všichni teda šlapou na zem a hodiny se plní. Hodiny se plní? Jak moc jsou plný? Tak je tak půlce. Tam už bude hodně, ne? No, teď je tak půlce, no. Lehce za ním už vlastně. Zkusím se sklidnit teda. Chceš si na to házet, nebo to zvládneš sám? Chci si hodit. V tom případě si hodit na vůli. Osm. Stačí ti to? Asi spíš řekni ty jako. Já myslím, že mi to zasáhlo dost, takže je těžko říct, jaká bude náročnost. Tak možná si může zkusit Borgaš hodit na svoji sílu v tuhle chvíli, protože na tebe asi... Spíš jako apeluje. 10. Tak mu případě jakoby přebyl. To znamená, asi lehce bych řekl, pokud byste to nechali na mě, tak tím, že on hodil 10 jako výzvu a ty si hodil 8 na odolání, dejme tomu, spíš obráceně, tak dejme tomu, že tě převážu. Ok, takže ho registruju. Registruješ, rozumím, že to zaregistroval teď. Ale střílel samozřejmě. Je to jeden z mých přátel, takže ho registruju teda taky v tuhle chvíli. A pokusím se vyklidnit, ale jsem
okamžitě připravený kohokoliv sejmout, kdo se jenom pohne k někomu z nich. Rozumím. Vidíš, že oni teda lehce postupují, ale zase to vypadá, že nechtějí úplně dál, ale každopádně tvoje hodiny obstoupí relativně. Ale všichni stojí na podlaze. Ten vzadu teda teďka šla. To je dobře, že jste se rozhodli. To by nebylo příjemný, pánové. My chceme jediný. Dozvěděli jsme se, že tady na ostrově je nějaký přání. A že je tady. Chceme ho. Když nám ho dáte, tak vás necháme bejt. My víme, že je tam v těch dveřích, to už nám tady stihla slečna říct. A už nedělejte další pohyby nebo jí podříznu. Prej na to máte zbraň. Kterou se tam můžeme dostat a to přání si vzít. Říká se tomu prej zabiják bohů. A prej to má ten malej nedorostlý člověk. Ty lidi jsou tak hrozně hloupí. Tak hrozně hloupí. A tak hrozně slaboučký. Dejte nám tu zbraň. My se dostaneme dovnitř. A pak půjdeme po svých. Tvoje jediné přání by mělo být, aby se tam dostal živej. Já se odsud dostanu živej, tak jako tak. Nedostaneš. Pokud použiju a tak vezmu tu sekeru, tak s ním mánu bez duchu. Do kapsy si šáhnu pro ten korbel. Ono by to mělo reagovat na sebe, protože jsou obě dvě magické. Reaguju, jasně, reaguju. Tak kdyby tak přejedu, mělo by to psy. Mělo by to... Řekni, co to dělá. Začne to svítit a vibrovat. Navzájem. Nemusím tím zabíjet jenom bohy. Já moc dobře vím, co to je. To tady ty lidi si hrajou na to, že to zabijí bohy. Já vím, co ta sekera umí. A vím, že se tam může dostat. Nemůže. Mě tímhle neohraníš. Ta sekera se do ní nedostane. Ale prosím tě. Co ty o tom víš, ten paslíku? Dovnitř se dostaneme vyvolení. Přestovali jsme s jedním z nich. Nikdo z nás se tam nemohl dostat. Proč myslíš, že se ti lidi toho tak bojejí? Protože vědí, že se tam můžeš prosekat. Prosekat? Chceš to vidět? Jistě, zkus to. Dobře, tak já půjdu k těm dveřím a jdu to mrdnout. Hele, děláš tam vrip. A ve skutečnosti se ty dveře zapřesou lehce. No vidíš to. Akorát teda cítíš odezvu a máš pocit, že jak ta magie z té sekry funguje. Že kdybys chtěl ještě prorazit, tak bys musel začít obětovat svoje životy, aby se jakoby nabilo a vlastně na úkor tvý vlastní síly by prorážilo nějakou magickou ochranu. A dokážu to vysvětlit? Jasně. Dokážeš tak nějak ten svůj pocit, jak vidím. Pojď sem. To je asi v pohodě. Zůstanu tady, se cítím poměrně bezpečně. Ok, ať sem přijde jeden z tvých pohunků. Slibuju, že mu nic neudělám. Jestli musíš stačit tu sekeru, aby to zkusil, tak tě rovnou varuju, že to dělat nemůže, protože není mák. Já taky a nejsem mák. A ani dostatečně silný, jako jsou lidi trpasličího původu. Lidi trpasličího původu? Ano, prostě vy. Pokud do toho ještě jednou seknu, tak budu ztrácet svou vlastní životní vitalitu. Já vím, protože nemáš magii v sobě. Ale já jo. Co se s ním vůbec bavíš, Borgaši? Rozmáznem je! To bych nedělal, pokud nechcete přijít o tuto dámu, vaše vlastní životy ohrozit a o celou tu vesnici, ve které jsou moji vlastní lidi. A pokud se nevrátím, tak nemůžu ručit vůbec za nic. Garte, já vím, co jsi udělal. Vím, co se stalo. A posílá mě tvůj otec, abych ti řekl, že ještě není pozdě na to se vrátit. Vykašli se na ně, přijdej se k nám, přijdej mi tu sekeru a můžeme spolu odjet zpátky. Ať si přijde sám, když něco chce. Nemá na to úplně čas. A jestli chcete ublížit jim, tak vás tady všechny podříznu. Jako dobytek. Vím, že bys to mohl dokázat, ale to neuděláš. Myslíš? Prostě se k nám přidej, začni se chovat tak, jak jsme tě všichni vychovali. I kašli se na to a buď to, co seš. Tu sekeru, moji drahý příteli. Přes moji mrtvolu. Ježišmarja, vy jste tak ubojí. Myslíš si, že si myslím, že jsem jenom zbraň? Že jsem přesně tohle, co jsem měl otec udělal? No jistě, bylo tebe investováno tolik peněz, že nic jiného nejsi. Hodiny jsou tak v 9:10. Garde, to přece nejseš!
tě známe, jsi dobrý člověk. Maria, tolik tady je keců. Já o těch dveří začnu mluvit po té podlaze, po tom koberci. Směrem k ním, velmi se pomohu. Jasně. Hele, máte na rozhodnutí 5 vteřin. Jedna. A já vykročím směrem k němu. Dobrá. Ale tu sekeru potřebuji, Garte, jdeš špatným směrem. Garte, to přece nemůžeš! Otoč se a vem tu sekeru, Garte. Chovej se... Ty přece nejseš to, co chovej mi říkám. Se jako zbraň, chovej se jako to, co seš. Morgaši, udělej s tím něco! 5, 4 Já zaměřím k Morgašovi teda. Výborně. On se musí rozhodnout sám. A jako jdeš ke mně jako... Mm-hmm. Chceš utočit? Ne, jenom. Půjdu k tobě. Na vzdálenost, tak abych na něho jakoby dosáhl rukou. Jasně, chceš u něj. Natáhnu ruku. Morgaši, to přece nedopustíš! Výborně, Garte. Přesně tak. Tak, trpaslíku, otočilo se to, co? Tak ji vezmu teda. Paráda. A půjdu k němu. Teď tak. To ne, Morgaši, co to děláš? Věř mi. Hodiny. Co snaží? Mrzí mě to, přátelé. Nemáme šanci s téma dostat. Věř mi. Že hodiny dojdou a začnou se sunout dolů tím kvádrem. Budu pokračovat. Jeden z těch lidí, šéfe? Co chceš? Něco se tady děje. Tak pojď, Garte. A ten vchod za váma taky začíná si jít dolů. To bylo jasné. Já půjdu až k němu vlastně, no. Úplně na dosah teda. Ve chvíli se snaží třeba na 7 kroků, tak už ti 2 lidi zastoupí, si říkají, ale zase zpomal, jo? Věříme ti, ale ne tolik. Takže jsou dole. Tak. Teď. Ale jim předej to. A to se kru. No tak, k tobě ruku, ale k tobě. Tak. Co chceš dělat? Jsem schopný akrobací to přeskočit? Nebo obskočit ty borce? Ale můžeš to rozhodně akrobací zkusit. On jde k tobě, ne? Teďka, takže si... No já si ho chci nechat, ale nechci tam mít ty dva mezi sebou. Jo. Tak to jsme viděli, jak jsi to dělal. OK, budeš to dělat. Tak tím pádem necháme ty insky tak, jak byly. Protože patrně pro něco následovat, já stejně napíšu. Já teďka nevím, jestli můžu vůbec používat sekeru třeba, že? Ale... Jako zloděj. To je, to asi ne, není to omezený v lice vlastně, že? Co můžeš používat, co nemůžeš? Není, že? Tak jo. Takže tak, teoreticky si můžu seknout? No prohoď akrobací. Já jsem myslel, že ho sekneš. To jsem ti dál, vole. Ne, a teďka řeším právě dilema, jestli YouTube fakt můžu použít, protože třeba vědničku by nemohl, že jo? Velice, no měl bys mít sílu nějakou, máš sílu? Nula. Tak, no můžeš tam, ty když máš třeba něco s požadavkem na sílu, tak si myslím, že můžeš, ale že ti to vyčerpává, že máš postihy a tak. No ta sekra by měla být sílu plus 2 aspoň. Tady ta moje. Ale ona je zase lehká. Je to oboručka, nevýhodná. A je magická. Nevybrá minus 5, to je hodně. Je to tak, no. Je to zbraň, kterou absolutně nechápeš, navíc je magická. To znamená, dobře, už, no. Je trošku, už je to trošku něco jiného. Minus 5. Takže... A nechci chci akrobaci, jo? Dobře, já teda... A ti lidi teda hodí. Prosím, hoď mi to aspoň díka hodí. Kterou do protipohybu samozřejmě. 15. Počkej, ten má tolik a ten měl tolik. No! Mně stačí, když udělám kotoul jakoby stranou od nich. Nemusím se dostat přímo až k němu. Chci udělat kotoul stranou. Mm-hmm. Abych na něj měl výhled. Jasně. Tu sekeru během toho nechávám za sebou, nebo i spíš jenom tak jako pohodím kousek za sebe, udělám parakotou a vystřelím po něm zkušeně. OK. Tak řekněme, že zkusili zareagovat, to znamená zkusili tě chytit nebo tě zastavit, protože on křikl, a navíc teď jakoby před sebe staká tu ženskou, kterou má u sebe. Ty přesto skočíš a máš výstřel. On je teda v polovičním krytu tý ženský a ty máš zase nevýhodu a pokud se netrefíš, tak to jde do ní. Hartrisk? To jsem nečekal, že stihne tak rychle zareagovat. Je to taky zloděj. To je výhoda, to je moc. Je to dost, ale už vidíš, že poměrně dodejchává. To znamená, pokud ho trefíš, tak už to asi nerozdejchá. Na druhou stranu, pokud ne, tak bys mohl trefit tu vykladačku práva. Sargasa. Teda vůle Sargasa. Pět, čtyři, tři, střílím. Výborně, střílej.
Ty vole. Ne, do babí. Do babí. 10. Hele. Jakož aktivní obranu. Ještě tu kryt. Ještě ani kryt, musíš ho potvrdit. 8. Já jsem hodil na kostkách teda. Takže hele, je mi to líto, ale byl to risk. Vystřelil si tam, oni tam normálně strčí. Ta šipka, jak mu letěla na krk, tak ji vezme vlastně tady někde. Má zarije se do ní, ona hekne, on se rozesměje, normálně si ji takhle přidrží na těle a hraje. Já využívám jeden bod svého adrenalinu, který jsem měl. Doufám, že se dostaneš po té sekeře, proto jsem ji hodil zpátky. Taky doufám. Tak hoď. Používám rychle přesun. To znamená, že jak kdyby Můžeš dvakrát krátký pohyb. Ne, v krátkém pohybu dokážu dělat dvojnásobnou vzdálenost. Jasně. K sekere se dostaneš, ale máš tam v cestě člověka zase. Oni už jako obě vstoupili garda, tak ti tam prostě pasí. Já chargeuju prostě. Bum. Jasně, hodíš se ho dole, zavřeno je taky a ty chargeuješ. Chceš ho odstrčit u toho asi. Jo, tak něco podobného, třeba jak jsem udělal tomu Mededovi. Tak mi hoď atletikou do jeho akce. Tím, že jako slidenu a vezmu si... Ale síla atletika. Síla atletika. 5, atletika 4, 7, 12. Rozebíháš se, normálně ho odstrčíš prostě v tom kouká někam jinam. Slidenu si pro tu sekeru, bereš ji do ruky, v příštím kole normálně hraješ se sekerou. Hrajou oni. No, ne, už ne. Ten jeden, co se odstrčil, tak padnul, takže nemá akci. Uh-huh. Tom bohužel není co řešit. Ten jeden, co se sápal po tobě, tak to musel se utekli, to znamená, on taky nestíhá reagovat. Což nám nechává další tři lidi, co útočí. Dva zkuší, jeden stříl na tebe, druhý se snaží zachránit šéfa, že stříl do tebe. Aktivní obranu mít můžeš, ty taky. Ale jen na jeden útok. Vlastně nemůžeš to dělat? Ne. Jo, ty jsi dělal dvě krátké akce, což nelze. Protože si běžel a sbíral. Jednu krátkou akci. A sbíral si věc. A ještě si odstrkoval atletikou. Takže to byl pohyb vlastně, odstrčení a saháš pro sekeru. Okay, takže znamená, nemám žádnou. Nemáš vůbec žádnou. Výborně. Nemáš nárok na nic takového. Krása. 11. To... Tvoje prošlo. Pasivní obrana. 9. 5, sorry. Takže 11 myslím, že máš za 6 životů. Ten druhý střílí do tebe. 8. Tak to dám až z jedničku. Tak pohodě. A budeš se aktivně bránit? Tak, určitě, jako tak si se, je to zcela slyšet, že jo, snažím se uhnout. V tom případě jsi se ubránil, to je asi vědětný teďkon. On vystřelil tam, jak jsi byl v tom pohybu, tak si ještě trošku cuknul a ta střela ti prohlízla kolem ucha. A ten poslední, který má akci, to je ještě ten týpek, co tam byl okolo s těma krátkýma nikama, a ten přibývá k tobě normálně a snaží se tě jak do ucha, tak teď už máš ten pasivní. A to máš za 10. Trošku mě řídilo. Jasně. Trošku ježíš, nemám ruku. Tak, Jestli nejbližší bodec. Uh-huh. Ty jsi furt teda u zbraní, to znamená, máš to poměrně daleko. Jo, cílka 15-16 metrů. 15-16 metrů. 15 metrů, ježíš, to je daleko. Chceš tam doběhnout prostě, pokud chceš něco tvořit. Můžeš hodit, no zase. To už si jednou, ne, vlastně ty jsi to nedělal, ale hodit to můžeš vždycky. Jenom pak nebudeš mít zbraní. No jasně, a to ještě dáš někdy úplně na poslední. Jasně. Dobrý, hele, tak já prostě sprintuju k němu. Mm-hmm. Sprintuju k němu prostě co nejvíc a načarčovat to prostě. Jasně, tak to je tvoje kolo. A do příštího útoku, tím, že teda se rozebíháš, tak příštím útoku si příští plus dvojku, protože jsi, ať seš prostě rozběhlej. Jasně. A navíc máš tu, že jo, ten vidli. Tak, teďkon v tuhle chvíli, ale ze všech těch sloupů začíná tryskat láva. A začíná zaplňovat ten prostor, který je mimo koberec, to znamená, všimáte si, že ty dlaždice, po kterých jste chodili, jak vám tam dělali tyhle ty tlapičky, tak normálně začíná z těch sloupů teče a spoza těch dlaždiček se začíná zvedat. To má červená prostě mrcha. A vy v tom stojíte všichni. Prakticky ty v tom stojíš, ty taky a ty taky. Jo, takže všichni. To znamená, všichni máte za 5. Jo, Ježíši Krist. Stejně tak to mají za 5, ale oni. To znamená... Borec umřel. To znamená, v tuhle chvíli ten zraněný, který si střelil, tak začne úplně kvílet a okamžitě prostě už to se škvařilo. Ta ženština... Tam asi není určitě. Oba dva i s tím, co jí drží, tak vlastně vykřiknou taky. A začínají se kácet k zemi, protože je to vodoženě, jak mi to spaluje, to znamená, oni jdou taky nějakým způsobem se sesouvají. A ti ostatní chlapi tak jsou teď docela zmatený, stejně jako vy, a mají to vědět za ty stejný životy. Protože všichni stojíte prostě mimo kobereček.
další kolo a hraje... Gard. Tak ještě mám nějaké půd sebezáchovy, takže červený koberec. Jasně. Chargeuješ? Určitě běžím. Ale myslím si, že ti ani snad nikdo nebrání v tuhle chvíli. To znamená, rozhodně se tam jakoby dobíháš. Klidně to zkusím zrychlit nějakou akrobací nebo něco, jestli to jde. No, můžeš to zkusit akrobací, jestli tě to třeba popálí mít. Krá. Co ty skočko? Drsnej hod. Ah, 18. Ale tak v pořádku, máš tě jenom za další dva životy ve svým kole, takže už jedeš rychlejš. Na Borgaš. To samé. Jo, tak se taky akrobaci. Ty máš s plus trojkou, protože seš blíž. Tak v tom případě jenom obratnost plus tři, protože seš blíž k tomu koberečku než Gard. Jenom obratnost plus tři? Jenom obratnost plus tři. A hod. 11. Hele, v pořádku, taky to máš jenom za dva. A teď teda hrajou oni. Je vidět, že se někteří z nich po vzoru vás snaží teda taky dobrat k tomu koberečku, protože vypadá to, že se něco děje. Jeden se snaží zvedat svýho šéfa, který ale, aniž jste z toho všimli, tak ve svým kole prostě zmizel. Je to kouzelník a je pryč. Nicméně ta ženská tam trafu zůstává a taky se snaží dobrat. Všichni se vlastně snažíte prakticky dostat k tomu koberečku. Co Ruprecht? No, tak já jsem prostě jako rozběhlej a tak toho prvního borce, který tam jako je, tak prostě načarjuju, no mého vemu na ty vidle. V tom případě zautoč, tam myslím, že je to jasný. On ti zrovna běží okolo, prostě panicky, prostě se snaží dostat taky na kopere. Jasný, ale já tady mám bojovou připravenost plus 2 do nejbližšího útoku, takže to je jako plus 4. Používám rozvážnost, což je plus 3 do jednoho a minus 3 do druhého, takže to je plus 7 a mám dva útoky v kole. Dobře. Takže 7 a jsou to ty vidle. S tím už mám útoční číslo 7, takže to je 14 a plus 6 je 21. Pojď. 22 plus 1. Ne, 2, pardon. 22 plus 2. Hele, vidíte? Vidíte to? Hele, zabízil sám. Jo, já se normálně jako rozbíhám. Tak jako se jako odrazím a takhle ho vyloženě jako chytnu přes ten krk a takhle jako připíchnu do té lávy a tam ho nechám se do škvary hrozně ZHEJ TY BÍDNEJ HNUSE! Přesně tohle se stalo. Všimli si, že ten druhý borec, co byl u něj kousek dva metry, tak vyloženě jako prostě. Jako, že tohle bylo teda masakr, rozumím. To máš za další tři životy teda do tu lávy. Prezer prostě A to je hrozný. A hraje okay. Jsi na chodničku. Vidíš, že dobíhají všichni. Borgaš už tam je taky, teda? Mhm. Okay. Ruprechte, nedělej kraviny a pojď sem! Okay. A dělej! Budeš někomu útočit? Určitě. Cílem zkuše po nejbližším, který se tam snaží dostat. Jasně, tak asi pojď. 14 plus 1. Tak, hele, šipka vyletí. On běží, panika, prostě zahodil zbraně láva, že jo, tyská, on se snaží dostat k tomu chodníčku, vystřelíš, skrz krk, zastaví, padá záda, láva prostě, jo. Bere a konec. Podívej. Já jdu pro tu Arelu, nebo jak se jmenuje. Jasně. Arelu? Dobrá. Jasně, máš to za 6. Běhneš k ní, bereš jí, ona teda, ona už je skoro taky na půli cesty, to znamená, ono vlastně šipu. No, já jsem ji zabil právě. Ne, počkej, ty jsi trefil. On ji použil jako živý štít a já jsem myslel, že ona po cestě, ona vidíš, jak po cestě klopítne a zapadne a nemá okay, tak, prostě tak. Tak nejde. Já jsem zapněl, že byla trefená duši. Tak já tak to jako trefím. Mm-hmm. Se nedá svítit, ne? No, to se stalo. 20. Hele, dobíhá tam na chodníček, ty už si stoupnul, otočíš se, on ti tam dobíhá na ten chodníček, jenom vezmeš tu sekeru, jak září ještě s tím tím. Dneska ne. Plus 6. A přes prsa, no mé, osekneš, vytryskne krev, on dobrá voda, podívá se na tebe. A zděsem v očích se skládá na ten chodníček před tebe. Tohle už nemusíme dohrávat prakticky, bylo jich málo, oni tam popadají, nicméně láva pokračuje. A postupně se zvedá. Musíš rozsekat ty dveře. Jestli mluvil pravdu, musíme se dostat za Kirelem. Možná nám pomůže. Co třeba zabouchat? Třeba budou na druhé straně. Láva začíná přetékat na chodníček, máte to všichni za dva. Běžíme směrem k těm dveřím. Dobře, běžíte všichni směrem k dveřím. Vybíháte schody? No, jste před dveřma.
Kireli, otevři, tady to začíná být horký! Stalo se něco? Hele, přijde ti, že ty dveře začínají nějakým způsobem pracovat. Opravdu se začínají otevírat. Nevíš teda, jestli to udělal Ruprecht nebo ne, každopádně ten... OK, jo. Ale dveře se otvírají. Ta láva už pomalu vtejká nahoru na schůdky. Já jsem se zahájil. A ze dveří... Királi... Mohl bys mi v tomto případě věřit? Já se nesmířím s tím, že... budeme obětovat někoho proto, aby tenhle fragment Boha mohl dál žít. To není víra, se kterou já jsem nastupoval do řádu. V to se nesmířím. S tím se nedokážu smířit. To po tobě chtít nemůžu. Kdybych tě ale poprosil, ať položíš svůj život za mého přítele, bude úplně stejný. Ale budeš moc pokračovat. Co by to ze mě dělalo? Kdybych odsuzoval Boha za to, že od tebe žádá nejvyšší oběť a sám ji po tobě chtěl, to nejde. Pojď domů. Běž za svou sestrou. Žij svůj život. Lidé se naučí žít bez bariéry. Bude to tvrdá lekce, ale naučí. Možná opustí ostrov, možná najdou jiné místo. Nám se možná otevře nový svět, pokud zmizí všechny ochrany. To je život. Ale já tohle po tobě chtít nemůžu. A příčí se mi, kdyby to po tobě chtěl sám stvořitel, velký drak, Sargas, jakkoliv mu kdokoliv říká. Pojď domů. Víš, že tu teď máme Artemiana? Chceš slyšet, co ti chce říct? Co říká? Že kdyby jsi vybral jeho, tak by na tebe seslal velký blesk, kterého se tak bojíš. Potom by nad tvojí umírající mrtvolou seděl a hrál ti tu nejhnusnější písničku, která na světě existuje pořád a dokola. Ale já nemyslím, že to myslí vážně. No, toho neznáš. Řekni mu za mě s Bohem. Řekni. A pojď pryč. Dobře. Si nepomalu klesat. Pak ve chvíli stojí na tom kameni, tak zavrávorá. Chytím. A padne ti. Do náruče. A dáme si dlouhé obětí. Ano. Jak Kirael, tak i Vistria. Vidíte Kirela, jak prosvítá, i včetně teda jí. Oni oba jsou prostě v oblaku takový modrý mlhy. Se k nám můžeš vrátit, Kireli. Dostáváš se do místa, do hlavní síně, vidíš, že láv, že prostě to je hromada lávy, opravdu teplo všechno. A ta láva pomalu vtejká nahoru na ten schůdek, kde stojíte, ale ty jsi nasucený mocí v tuhle chvíli. Stvořitel Sargas tam moc tě zkrátka objímá. A vidíte, že vyšel s tou Idistý normálně. Ta dívka prostě je na něm zavěšená. Oni vlastně jde, oni jde se náručí. Na záři jako jedno velký klubko modrý energie. A teď jakoby máte pocit, že jak jste Kirela znali hodně dlouho, jak ho znáte prostě celý život, vlastně celý život ne, ale poznali jste ho v různých situacích, tak teď má tak nejblíž k božství, jak snad tak může mít. Ať už se vevnitř stalo cokoliv, tak teď teda něm, co si asi sílí. Tak já nezvu, pomůžu ti, ale něco rychle udělej. Je, že vezmu jako tu i Vistry, jestli mi dáš. Kirela, je to na tobě. Předám ti i Vistry. Beze slova. Zvednu ruce a nad tu lávu sešlu očištění, což dříve, ještě za starého boha a za starých pravidel, očistilo porci jídla od jedu. Ale teďka to očistí celou místnost od lávy. Normálně z ničeho nic se objeví, všude jen voda. A pomalým krokem, aniž bych se na vás podíval, jdu k těm dveřím, které jsou zavřené. A jenom tak udělám rukou a udělá se taková... Dříve to byl nějaký mentální otřes, který odhazoval lidi, ale teďka v téhle fázi je to úplně něco jiného. Ty dveře se rozletí,
úplně ty kameny, ten kámen exploduje. Všechno to spadne a vidíte, jak ta síla pomalinku tak slábne a slábne. Těch dveří se zastavím, podívám se ven. Tam už vlastně bychom měli vidět do chodby, že jo? To je jeskyně. Tak jo, dojdu k té, dojdu k těm dveřím, podívám se do té jeskyně, otočím se. Jdete? No tak jako asi samozřejmě! Jo, asi jo. Nemusíš nám říkat dvakrát. A pomalým krokem zase stále ještě v duchu si říkám. Já to trochu nevyšímám. Já co jsi to zapomněl? Věřím ti. Tak jo. A si s tou dobu praští a nějakou šavlu. Takže si neváš ještě po cestě tečky. Jo, prostě takhle jako instinktivně, beru šavli. Oni si měli co změnil. Já předpokládám, že zbraně a všechno, co měli tam, se rozpustilo. Jasně, to je pokud, to je v té lávě nějakým způsobem pokud. Ale vždycky převezmeš. Jo, prostě takhle tam nebylo. Dobrý, sedí, jo. Dobře, jenom zeptat, zbylo něco po té ženě, to by bylo ještě? Teď jsem zeptal právě. Že tam je tam pokrý, že zatvrdí teď. Ani třeba ne. Ani prd. Ne. Vás? Ne. Král? Vyvedu všechny ven, přímo před ten chrám. Jasně. Jak výjdu z těch dveří, podívám se na nebe, nadechnu se. Nechceš nám říct, co se tam stalo? Pojďte, sedneme si na chvíli, odpočíme si. A sednu si normálně na trávu, tak jenom projedu těma rukama tu hlínu, tu trávu. Jak jej? Jde se, jak pytel brambor. Položí mi na zem. Iristrio, vstávej. Ale vypadá to, že bude v pořádku, ale potřebuje asi spát teď. Tak Iristrio, spí. Spí. Podorgaši. Jsem rád, že jsi mi pro změnu jednou důvěřoval. I když se mi to nepovedlo tak, jak jsem zamýšlel. Ale cením si tvé důvěry a toho, že jsi mi svěřil svou sekeru. Vím, jak ti na tom záleží. Já jsem zase rád, že se nesplet. I když to teda nevyšlo úplně podle toho, jak jsme si asi přáli, ale myslím si, že všechny nás tři, naše putování ve sloupech, změnilo. Já bych vás tam nenechal umřít, i kdybych mě měli odvíst. Já vás taky ne, chlapi. Fakt mi na vás záleží. To samé se asi teď děje i ve mně, i když si to musím ještě trochu utříbit. Teda, Borgaši, to je silný a opravdu takhle, já si toho velice cením. A co ty? Kde jsi tak dlouho? Ano, mi jako, tak pomalinku vyhasne. Ne, od té doby, co Kirel vyšel ven, víte, jak užil hrozně moc té moci, tak to světlo, které kolem něj bylo, tak postupně jakoby se vracelo zpátky do jeho nějaký původní podobě, už zase vypadá jako normální člověk. A co ještě zaregistrujete, než promluví, je, že klima okolo se změnilo. Už necítíte absolutní pohodu, už necítíte příjemný větřík studený, necítíte úžasný sluníčko, který nic nezastaví. Máte pocit, jako kdyby ten vítr steplal, a jako kdyby sluníčko svítilo tak, jako svítí v normálních jiných částech světa. Povedlo se to, co jste byli dělat? Úplně ne. Ten... Už tady není bariéra, se dívám. Taky si myslím. To úplně nepoznáte, spíš je o to klima. Už tady není takové to klima. Jakože to není příjemné. Přijdou... Už to není tak příjemné, no. Přijdou teď asi velké změny. A jak to, že jste se dostali ven oba dva? Přece se nikdo ještě nevrátil, co se tam stalo? Řekni nám to. Bůh tohoto místa už umíral. Neměl sílu pokračovat. Přijdou velké změny. Nám se otevře celý svět. Otevře se nám úplně nový svět. Jak celý svět? On byl teďka nějaký... Zjistil jsem spoustu věcí, které ještě pořád střebávám a nevím, co si o nich myslet. Naše země, náš kontinent, není jediný, jak jsme si mysleli. Mirkam není poslední hranice lidstva a civilizace. Za klínem nemrtvých jsou další království, další lidé. Cože? Jsme jenom odříznutí, celou dobu jsme jenom odříznutí. Ale to se všechno změní. Takže se tam můžeme dostat? Můžeme. Ale... skrytá v bouři si pro nás přijde.
a já nevím, jestli ji dokážeme zastavit. Je to... Je to drak. Ona je bouřný, bouřkový drak. Nevím, co se přesně děje. Nevím, proč ji osud postavil proti nám, ale ta moc, kterou má, nevím, jak bychom se jí vůbec mohli postavit. Počkej, jak to myslíš, bouřkový drak? A proč jde pro nás? Co jsme udělali? Nemám nejmenší tušení. Jak to víš? Uprostřed chrámu bylo to, co tady všichni uctívali. Bůh Sargas. Část božství. Už neměl sílu, zemřel. Zmizel, opustil tohle místo. A dřív, než to udělal, řekl spoustu věcí. A jako jedna z nich, zdraví vás všechny, starý přítel. A nic nikomu nevyčítá. Kde jsi, Artemian? Někde, stále, sám sebou. Takže naživu? V nějaké formě, někde jinde, možná v jiném světě. Ale stále nějak někde existuje. Takže bychom ho vlastně mohli ještě najít? To si nemyslím, že bude možné. Takže to myslíš, no, jakože jeho duše... Buď optimista. No, zdraví. Jak by se s ním jinak spojil, že? Kdyby nebyl, kdyby byl mrtvý. Dává to smysl. Přesně. Hele, nebylo to tak dlouho, když jsem jako si myslel, že neexistuje žádný bůh a teď, sakra. Už je zase po něm. Už zase neexistuje. Takže ty už nemáš zase žádnou sílu? Naopak. Pochopil jsem něco, co spousta kněží nemá ani tušení. Nahlédl jsem pod poklici něčeho, co bych byl radši, kdybych nevěděl. Nevím, co bude upřímně. Ale zde, tohle místo, Sargas opustil. Kdo vezme jeho místo? To je otázka. Možná je to změna mnohem horší, protože Sargas jako takový byl taky drak. Oni jsou bohové, skrytá v bouři. Bohyně. Takže my tady stojíme proti bohyni? My? Co nás chce zabít? Je to mnohem zamotanější, než když jsme vůbec přišli. Takže jsi nezjistil vlastně vůbec nic, co by ti pomohlo. No pozor, víme spoustu věcí, ale teda jak nám pomůžou, to vážně netuším. Zjistil jsem toho opravdu hodně, ale... Ale je to ještě horší než předtím. Že by mi to pomohlo... To si nemyslím. Zero. Andělé, bohové, co je tohleto za šílenou hru? Dobrá zpráva ale je, že neexistuje nic, ani bůh samotný, který by dokázal přebírat budoucnost. Alamis viděla šanci, ale sám bůh mi řekl, že nikdo nevidí do budoucnosti na 100%. Takže to není 100%. No. Takže možná třeba nezemře. Jako první. Artemian se taky nedožil vysokého věku. Jo, ale jemu nikdo smrt nepředvídal. Právě. On se pro ní rozhodl. Asi teda. Pokud jsem to správně pochopil. No, každopádně... Na tomhle ostrově jsem zjistil všechno, co jsem zjistit chtěl. Bohužel cena byla vysoká. My teďka budeme muset najít cestu zpátky a předtím ještě já musím doprovodit i Vistry zpět do její vesnice. Jo. Pak se asi rozhodneme, co budeme dělat dál. Cesta zpátky tu je? A kudy má? Po moři. Ty máš snad v rukávu loď? No oni ji měli. Myslíš tady ty frajery? Přesně tak. Aha, oni se sem taky museli nějak dostat. Myslím, že bych si pak chtěl moc poslechnout, co jste tady zažili vy. Nic hezkýho to nebylo. Taky. Ale bude to příběh na jiný den. Dneska už asi chci být sám. Krátce po těchto událostech se naše skupina vydala zpět
domů prozatím a na ostrově mezi zizvenými i zbytkem komunity lepočala stavba lodí, protože nic jiného je v tento okamžik nečekalo. My vám velice děkujeme, že jste prožili celou naší kampaň teď asi, řekněme si na rovinu, nazvanou Jedno přání. A děkujeme, že jste sledovali a podporovali i Dračí hlídku. A doufáme, že vás uvidíme se Strangers and Dragons i příště. Pa. I'm not going to be able to do that.